A teda si dovolíte, Šepaři, tady já už jsem se ptal asi před 5, 6, možná i 7 lety. Jaroměř, Náchod, co obchvat Rychnova, v jaké je teďka fázi? No, obchvat Rychnova, bohužel tak fázi jako Náchod ani Jaroměř není. Tuto chvíli my se nacházíme prakticky v začátku přípravy v územním řízení, takže tam ještě tuto chvíli bohužel si budeme muset počkat na obchvat Rychnova, stejně jako na obchvat Solnice, kterou připravuje teda Karlovarský kraj a my posléze ho budeme realizovat, takže tam tuto chvíli říkat o nějakém termínu bylo hodně předčasné, myslím si, že obchvat Rychnova si ještě několik let počkáme. Naposledy jste mi řekl, že to bude podzim 2022, což se teda nepodařilo. To se nepodařilo, to určitě ne. V tuto chvíli prostě jako ta stavba se fakt jako velmi vydlužuje a z těch obchvatů, které budeme stavět zde v Karlovarském kraji, tak to jsou obchvaty, které se realizujeme, Nová Paka, Jaroměř a potenciálně Náchod. Myslím si, že potom máme samozřejmě tuto chvíli klíčový stavby, které musíme připravit, dálnice D11 a D35 a co dříve by mělo být, tak ten obchvat Solnice.